Dobrý den, vítám vás v oddělení doplňování a zpracování fondů. Pojďte se podívat, jak to u nás chodí. Už vás někdy napadlo, jakou cestu musela absolvovat kniha, kterou v knihovně držíte v rukou? Je obalená, označená a můžete ji nalézt i v online katalogu s podrobnými informacemi, včetně nahledu obálky. Příběh takové knihy začíná v oddělení doplňování a zpracování fondů. V současném oddělení Severočeské vědecké knihovny pracuje 13 pracovníků, kteří svoji práci vykonávají podle přísného harmonogramu. Cesta jakéhokoliv dokumentu, v tomto případě knihy, začíná tak, že knihu nejprve vybereme. Při výběru čerpáme z různých zdrojů knižního trhu, především z internetu, ale třeba i z edičních plánů různých nakladatelství. O tom, zda knihu koupíme, rozhoduje například jméno autora, žánr, statistika výpůjček podobných titulů a především skladba a profil fondu. Abychom knihu nekoupili víckrát, tak musíme ještě před objednáním knížku zkontrolovat v našem online katalogu. Máme-li vybráno, zvolíme, kolikrát knihu do fondu koupíme, protože máme několik oddělení a poboček. Takzvané multiplikáty vybíráme s rozmyslem a s ohledem na to, zda bude kniha využívána a zda je žádaná. Když kniha do knihovny dorazí, je po prvním překontrolování dodávky předána do akvizičního oddělení. Prvotní zpracování probíhá zde na úseku akvizice. Pracovníci akvizice zadávají svazky do systému, zadávají základní názvové a nakladatelské údaje. Co je důležité, tak tito pracovníci určí signaturu a přiřadí jedinečné přírůstkové číslo. Poté se přírůstkové číslo i signatura vytiskne a nalepí na dokument. Od okamžiku zpracování v akvizici už je kniha vidět v našem online katalogu a čtenář si ji může i zarezervovat. Další zastávkou je oddělení katalogizace, kde probíhá podrobnější vyplňování a studování knihy. Vyplní se veškerá pole jmenné a věcné katalogizace, která jsou povinná při zpracování knih v pravidlech RDA. Vytvořený záznam o knize je denně sklízen souborným katalogem České republiky. Veškeré dokumenty pak lze nalézt nejen v knihovním online katalogu, ale i v portálu knihovny.cz, který poskytuje jednotný přístup všem knihovnám v republice. Po práci v katalogizaci je knížka už skoro připravená k rukám čtenáře. Tady se nacházíme v expedici, kde se provádí ještě závěrečné kosmetické úpravy. Tady kolegyně vkládá do kníže kódy technologie RFID, balí knihy do průhledné folie a pak je dává k sobě podle oddělení nebo poboček, kam knihy putují. Když jsem sem nastoupil, tak žádný počítače nebyly, takže vlastně hlavně psací stroje se používaly. Byli jsme rádi, když potom existovaly psací stroje z paměti, takže se ušetřila trochu práce, ale vím, že byla i doba, kdy ani psací stroje nebyly a pak se psalo ručně do příruskových seznamů, se muselo všechno zapisovat a jediná úspora práce byla, že pokud se opakoval nakladatel, tak se tam dali muří nožky, abychom to nemuseli psat stále. Knihovna nenakupovala a nenakupuje jenom knihy nebo časopisy, ale my jsme v roce 1987 byli jedni z prvních, co jsme začali kupovat CDčka, videokazety, DVD, takže i tyto nové nosiče jsme sledovali a kupovali. Tehdy třeba nebyla taková možnost jako nyní, kdy řadu záznamů už přebíráme od jiných knihoven. Nemá smysl totiž, aby jednu knihu katalogizovali všechny knihovny, takže se provádí taková sdílená katalogizace díky počítačům. A tehdy opravdu nebylo nic jiného možného, takže v každé knihovně tu knížku brali do ruky a zjištěli, kdo je autorem, jak se knížka jmenuje. Pak jsme začali v rámci kraje aspoň dělat takzvanou krajskou katalogizaci, kdy jsme využili i to, že jsme tady měli takové menší reprografické oddělení. Do knihovny se koupil maloofsetový přístroj a na něm se rozmnožovaly katalogizační lístky a rozesílaly se do knihovny v celém kraji. Jak už zmínil pan emeritní ředitel, oddělením doplňování a zpracování fondu prochází jak beletrie, naučná literatura a podobně, tak i audioknihy, filmy na DVD, výukové a diskové hry nebo kartografické dokumenty. Vše se do knihovny získává nákupem, darem nebo výměnou a také povinnými výtisky neperiodických publikací. Oddělení zpracovává do fondu také publikace vydané samotnou knihovnou nebo ve spolupráci s partnerskými institucemi. Na knihy, které má knihovna pořídit, mohou
mohou upozorňovat i sami čtenáři. Knižní novinky a literatura je propagovaná také na knihovním Instagramu. Žijeme s knihou a pod rukama pracovníků oddělení se proměnil i blok knihovny. Pracovníci se také podílí na projektu Krajské digitalizační jednotky Ústeckého kraje a zajišťují katalogizační přípravu digitalizovaných dokumentů, paginaci a tvorbu metadat.